Kralupech může vzniknout rákosničkovo dětské hřiště. V soutěži o něj můžete pomoci i vy. Výstavbu dětských hřišť spustila v roce 2012 společnost Lidl za podpory Zdeňka Smetany, který je autorem postavy kresleného rákosníčka. Kralupy se soutěže účastnil již v loňském roce, ale neúspěšně. Letos by i díky některým kralupským maminkám, které iniciovaly hromadné hlasování, mohla být situace jiná. Napadlo nás to tak, že loni vzniklo hřiště na Mělníku a letos vlastně byly kralupy taky v hlasování a říkali jsme si, že teď, když máme ty malé děti, že se to akorát hodí a že je to krásný projekt, kam se můžou zapojit všichni obyvatelé města a vlastně získají něco zadarmo. Cílem projektu je rozšířit možnosti, kde si děti mohou bezpečně hrát a aktivně trávit volný čas. Tak od začátku byla vytvořena facebooková skupinka jako hlavní zdroj informací, jmenuje se Rákosníčkovo hřiště pro kralupy. Tam mohou všichni, kdo chtějí kralupy v soutěži podpořit, najít veškeré informace a odkazy na hlasování. Tím se to všechno rozjelo, tam jsem přidala pár přátel, nějaký maminky a tím dalším sdílením se tam přidávalo čím dál víc a víc lidí. Teďka už nám fungují i letáčky. Již pár dní po založení měla facebooková skupina přes 2200 členů a kralupy se posunuly na výherní příčky v kategorii měst z 10 až 25 tisíci obyvateli. A důležité je hlasovat aktivně, protože máme zkušenosti z loňské soutěže, že je potřeba opravdu aktivně každý den hlasovat a podporovat to. Každý tak může učinit denně až do 29. února přidáním dvou hlasů. Jednoho přes webové stránky pořádající společnosti a druhého přes její Facebook. V rámci soutěže bude po celé České republice postaveno celkem 11 dětských hřišť. Jejich součástí bude například velká prolézačka, lanová překážka, kolotoč, pískoviště a řada dalších atrakcí. Virtuálně si můžete některá z 59 stávajících hřišť prohlédnout na internetu.